Ahoj děti, tak kterou stránku probereme dnes? Dnes probereme stránku, která je tady na začátku s obrázkem Matýska a karty, na které je číslo 4. Takže stránka je nadepsaná čtyři prázdný kruh a jako vždy začínáme prvním cvičením a vy přečtete zadání a chvíličku počkám. Tak, přečetli jste. Povídej nebo vypravuj a počítej. Povídat budete tady o té myšlenkové mapě. Co si o ní můžeme říct? Že je tady představené číslo čtyři, no a díváme se, kde všude ta čtyřka může být. Tak, především může být na ruce. Jsou zde zvednuté čtyři prsty. A víte, jak se jmenují? Tak schválně. Palec? Ukazovák, prostředník a prsteníček. Malíček je schovaný. Hmm, karbaníci, sa. jedno, druhé, třetí, čtvrté. No, ale tohle je důležité. Čtyři hodiny na tomto ciferníku, když velká ručička ukazuje nahoru a malá ručička ukazuje přesně na čtyřku, tak čtyři hodiny. Třeba ve čtyři hodiny odpoledne můžete jít z družiny. Tak tady máme číselnou osu a na ní jedna, druhá, třetí, čtvrtá krychlička a označené číslo čtyři. V měšci 1, 2, 3, čtyři koruny. No a co tady ještě máme? Jdeme do lesa a nazbírali jsme 1, 2, tři, čtyři hříbky. No a vy se nyní podíváte kolem sebe a zjistíte, jestli náhodou některý předmět není také v počtu čtyři. Tak se do toho puste.